tady bylo s Cítovem! Tohle není fotbal! Tohle není fotbal! Tohle není fotbal! My chceme vidět hru! My chceme vidět fotbal! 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 Běží čas! Kouču! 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 Hej, rozhodčí! I buzenace, co hlásí, vole! My chceme fotbal! My chceme fotbal! Čekáme na Lečice! Čekáme na Lečice! My čekáme na Lečice! My chceme fotbal! My chceme fotbal! On kecá, víš co, jako... Ale minule jsem to točil taky s tím Cítovem, jo. Díky tomu byly záznamy i vole na schůzi, vole. Jo. Lečice! Hej, hej, hej! Lečice! Ale to je přesně, prostě několik lidí to natočilo a neměli argumenty. My chceme fotbal! My chceme fotbal! Nechte fotbal fanoušků! Jsou to smrdí svině, vzdali to, vole! Čuráci! Jděte domů! A pěšky, vole, autobus vypustíme! Kaučuk nemá soupeře! Kaučuk nemá soupeře! Kaučuk nemá soupeře! Pane rozhodčí, můžeme... Tady bude to, zajistíte bezpečnost její. Poznáte její bezpečnost zajistit. Na? Pane rozhodčí, jak to vypadá, co se stalo? Řekněte mi to. Ale proč? Tam někdo víš, že máš strach. Ty nestane, když to už nejde. Ale rozhodčí to pískal, myslím, kromě té první pencle to pískal dobře, jo, ale nevím, jak to dopadlo, jako jo, ale z těch, který tady byli, tyjo, byl fakt nejlepší, jako jo.